máme deštivý sobotní večer, máme 8 hodín a my sme sa práve rozhodli, že budeme streamovať zápas Belgie proti Turecku v turnaji Electronic Sports European Championship 2013. Dnešním stream je vlastne takým testem, protože jsme doposud streamovali pouze české a slovenské zápasy a nevěděli jsme, jaká bude sledovanost u jiných zápasů než české a slovenské reprezentace. Proto jsme si řekli, že to dneska vyzkoušíme a podle ohlasů a počtu sledování budeme streamovat když tak i jiné zápasy. Jak jsem zmínil, hraje dneska Belgie proti Turecku. Sam vám připomene sestavy, které dnes nastoupí, protože například u Belgie je jiná sestava, než se původně předpokládalo. Ano, je to tak. Za Belgii nastoupí největší hvězda Scream, společně s Existencem. Nastoupí Striker, Monu, Zank, Shad a Metal. A za Turky nastoupí očekávaná sestava Klai, Reax, Onyx, Antares a Xal. Za Turky bude určitě největší hrozba Klai, který potrápili slovenské hráče, kteří proti Turecku remizovali 15-15. Přesně tak, Turkové hráli už dva zápasy proti Slovensku, teda 15-15, a proti Bělorusku vyhráli 2-0 na mapy. Nevím, proč hráli dvě mapy. Nicméně Belgie hrála pouze jeden zápas, a to proti Maďarsku, a tam si vedli v celku dobře, když vyhráli 16-2, ale musím připomenout, že hráli právě zmíněné hvězdy jako Scream a Existence. Takže dnešní sestava určitě není to nejsilnější, co Belgie má. Takže se můžeme těšit na zajímavý zápas, uvidíme. Tam jak jsi říkal s tím Tureckem, že vyhráli 2-0 proti Bělorusku, to byla kvalifikace, jako hráli Češi. To bylo BO3. Jo. Jinak, kdo si pustil stream dřív, tak mohl dnes vidět, že jsme si pro vás diváky připravili nový intro, které jsme dnes poprvé vůbec spustili, dokončili jsme ho zhruba v 19.30, takže to bylo jen tak. A my doufáme, že to opět udělá takovou menší radost vám divákům a že to zvedne takovou tu úroveň toho streamování. Myslím si, že se to docela povedlo, je to takové jednoduché, ale podle mě účel to splní. Určitě si ho ještě pustíme jednou před zápasem, než se začne hrát. Ještě připomenu, včera jsme chtěli streamovat nějaký zápas taky. Ovšem, organizátoři nám napsali, že nakonec nebude veřejná IP adresa a že nám ji nedají. Že na to mají své streamery a nechtějí to prostě šířit dál. Chtějí mít sledovanost na tom svým kanále, takže bohužel. Proto jsme museli včera stream nechtěně ukončit. Bohužel, mezi Copenhagen Wolves a Xapso se hrají docela zajímavé dvě mapy. Chtěli jsme poskytnout stream, bohužel organizátoři to neposkytli nám GoTV. To samé GoTV na SLTV Star Series Finals, co se právě teď hraje v Kyjevě, tak tam taky jsme nezískali IP. Jsme pro ně zkrátka hold ještě malý stream, nemáme takovou sledovanost, takže nám organizátoři nechtí poskytnout IP adresy. Což je docela škoda, ale zase chápu, že oni chtějí mít a hlavní návštěvnost na tom svém kanále. Uvidíme, třeba se časem dočkáme, dostaneme se do jejich podvědomí a budeme mít přístup i na takovéto zápasy. Na serveru je zatím prázdno, takže máme prozatím opravdu čas, než se oba týmy napojí. Každopádně mě osobně mrzí, že dneska nemůžeme streamovat Screama, ten opravdu dává neskutečný hlavy. Chtěl jsem si zakomentovat. Ale uvidíme, třeba překvapí ostatní hráči. Striker by mohl dávat dobrý hlavy. Přesně tak, je to pro ně taková šance ukázat se. Tak pokud se nepletu, tak Metal, Shad ty hráli za Brussels Guardians, Zantk taky myslím, že. Což byl celkem kvalitní tým. Taková ta střední Evropa, no. Tady se ptá Luboš, stream bude, akorát čekáme na napojení hráčů na server. Zatím se nepřepínáme do hry, zbytečný. Přesně tak. Co bychom ještě mohli prozradit, tak tento čtvrtek se konalo mistrovství České republiky v počítačových hrách, konkrétně v Praze, v Letňanech, na Veletrhu.
A novým mistrem pro Českou, dá se říct, i Slovenskou republiku je Esuba. Takže Uno, když mi psal, že když dostanou víc jak 8 bodů na mečer, že se bude divit, nakonec teda dostali sice více jak 8 kol, ale dokázali vyhrát celé mečer, takže gratulujeme klukům se Esuby, určitě zasloužený vítězství, protože výkon některých hráčů byl opravdu krásný, dalo se na to hezky dívat. Tam potvrzovali svoji formu Vanty se Stykem, který i v reprezentaci dávali neuvěřitelné hlavy. Jsme měli možnost komentovat. To je pravda. Ale jako podle mě vítězství Esuby bylo hodně očekávané, jelikož neofajti vlastně skoro netrénovali. Viděli jsme výkony kapalice v české reprezentaci. Takže se podle mě to dalo čekat, že Esuba vyhraje, která měla hodně natrénováno. Opravdu tam Vanty a Styko byli tahouní týmu. Ještě bychom se mohli podívat zatím na výsledky, jak si vede Česká a Slovenská republika právě v tomto turnaji Electronic Sports European Championships 2013. Češi mají zatím na svém kontě dva odehrané zápasy, bohužel oba dva prohráli těsným výsledkem 16-13, a to proti Finsku a druhý proti Polsku. Na druhé straně Slováci mají dvě remízy, jednu s Tureckem, jak jsme již zmiňovali, druhou docela překvapivě s Maďarskem a třetí zápas prohráli těsným rozdílem 16-14 proti Dánsku. Kluci to měli pěkně rozjeté, nakonec ale prohráli. Tam to bylo opravdu, takže tak, tam to bylo opravdu škoda. Teď, když jsme scháněli, kdy budou hrát další zápasy, tak ještě neví, takže ale typujeme někdy tento týden, že by se mělo opět začít hrát. Je tady na nás otázka, jak hodnotíme MČR. Shrnul bych tak od jedné do desíti bych to zhodnotil tak trojkou, protože ta stage byla jediný plus, to se nám hodně líbilo, akorát ten stream, to byla katastrofa. Docela nás bylo líto, že jsme tam nemohli být. Přesně tak, určitě bychom nabídku přijali, kdyby jsme dostali. Ale myslím si, že na finále mistrovství České republiky mít na streamu 200 lidí nebylo nic zázračného a je to docela škoda. V podstatě i my jsme měli víc. Na Slovensku, Turecko tuším, tady bylo 4,5 tisíce diváků. Celkově. Celkově. No, dodat. Zatím každý zápas máme zhruba 600 až 800 sledovanost, takže to je... Takže to je pro nás úspěch a doufáme, že se to bude čím dál tím víc zvětšovat to číslo. Dneska ale takový číslo nečekáme, protože nestreamujeme českou a slovenskou reprezentaci. Přece jenom cizinci se asi nebudou chtít poslouchat český komentář. No, hráči jsou se rovno zatím na šestí. 4 Belgičani, 2 Turci. Tak ještě do hry se nebudu přepínat. Za 3 týdny se ještě můžete těšit na finále BenQ Grunex Challenge, což je akce podobná MČR, akorát teda jiný název, a tam bude také CSGO. Teď už se rozhoduje vlastně o tom akorát, kdo tam postoupí, dohrává se liga, poslední turnaj. A já tam budu komentovat, protože tam budu, dá se říct, takový hlavní admin toho celého. Takže já tam budu komentovat všechny možné zápasy z CSGO. A pokud someone tam nepostoupí, tak bude komentovat se mnou, teda aspoň doufám. Uvidíme, ale určitě rád přijedu. Mapa by se měla hrát DAS2, je na serveru, zatím se nemění, takže řekl bych, že se bude hrát DAS2. Ještě kus se přepni do hry, máme tady 7 hráčů. Mohl bych. Hráči se zatím aspoň budou rozehrávat. Když jste měli nějaké otázky, tak se určitě ptejte v chatu, já ho sleduju, takže se vám pokusím když tak odpovědět, nebo tady kolega someone. Takže pokud... Jinak jak vidíš dnešní zápas, Tome, myslíš, že vyhraje Belgie nebo Turecko? Já si myslím, že to bude pro Turky celkem jednoznačný, ale uvidíme, třeba Belgie překvapí. Sami jsme viděli, ale jak Klaj dokázal zničit Slováky. Já si právě naopak myslím, že spíš ta Belgie má větší šance.
Uvidíme, bude to určitě zajímavý zápas. Vlastně ještě jsme sledovali na Facebooku, že Belgičani scháněli nějaké enemy, takže zhruba 2-3 hodiny před zápasem už trénovali nějaké ty mixy. Přesně tak, naopak si myslím, že Turci toho moc nemají natrénované. Že Belgičani by mohli být připraveni. Kluci si chtěli určitě ukázat, že i bez Screama existence to jde. Tak chtěli něco natrénovat, uvidíme, jestli jim to pomůže nebo ne. Čeká se na posledního hráče Belgie a na zbylé dva Turky. Nechápu, proč ve všech CSKách slaví největší úspěch na 1 z 2. Tak je to taková ta základní mapa, která dá se říct CSK proslavila. Chybí asi dva hráči. Už pouze jeden, nakonec. Ne, dva. Byl bot. Jo. Belgie tu v pěti, akorát se čeká na dva Turky, teď už jsem posledního Turka. Který by měl být Xantares. Xantares mě docela svým výkonem proti Slovensku taky překvapil, ten dával taky dobrý hlavy. Společně samozřejmě s Klajem. I Only, Only jsme taky. Jeho výkon jsme vyzvihli. Naopak Ksal, pokud se nepletu, ten nehrál proti Slovensku. Takže tohohle hráče uvidíme poprvé. Jinak Reax ten tam nastoupil. Dnes zdravíme opět nové příchozí diváky, posluchače dnešního streamu. Budeme komentovat zápas Belgie proti Turecku v turnaji Electronic Sports European Championship 2013. V tomto turnaji hrají také Češi a Slováci. Ti by měli hrát další zápasy příští týden. Takže určitě si nás nalejte i na Facebooku, kde jsme pod jménem Komentované zápasy v CSGO. A píšeme tam veškeré informace a novinky toho, kdy budeme komentovat, jaký bude další zápas a podobně. Oho. Kluci se zatím rozehrávají, stále čekáme na posledního hráče Turecka. Jsem tady se dává na čas. Je spíš nějaký ten deathmatch ještě před zápasem. Nebo záchod. Jsem zdravý, kdo bude začínat za CZ stranu a jakou zvolí taktiku. Jestli nějakou pomalejší nebo spíš aktivní. Ono i na tom Dustu se dá za CT pěkně zavařit, když se to hraje trošku aktivně. Tam se stačí ze středu flashovat a schody se vytahujou, katy se vytahujou. Tady nás někdo vybízí, ať komentuju v angličtině. To by se toho moc asi neslyšeli, to možná lol, vtf, omg. To by bylo všechno, co by se nám řekli. To by asi nebyla moc velká show. Sice jako angličtinu základy ovládáme, ale myslím si, že komentovat plynule celý zápas by jsme nezvládli. Ale už se nám stalo během těch pár streamů, že jsme tu měli nespočet zahraničních diváků. Rusáky, Slovince, nějaký ten Angličan. No, jinak pokud se vám trošku seká obraz, tak to je ale bohužel problém GeoTV, protože mě se to trošičku, ale jenom malinko kouše. Jinak co mám otevřený stream na druhém monitoru, takže všechno jede v pořádku. Neměl by být žádný problém. Zvuk by měl být také slyšet. Hele, či už to jsou desíti. Co asi čeká? Nevím, hned to co. Všichni se hejbou. Po čínsky? Do startu zápasu zvíjají poslední vteřiny, čekáme, než admin spustí zápas.
Hráči taky musí napsat, že jsou ready, takže se čeká na někoho z hráčů. Každopádně minulý zápas to byla otázka, jak to je s nastupováním týmu. Můžou jako za repre, můžou nastoupit pouze tři hráči z jednoho týmu. Takže za Švédsko třeba můžou nastoupit pouze tři hráči z NIP. To stejné je teď u Turku, kde jsou tři hráči z HVA Gaming, kteří mi jsou Real, Xantarus a Only. A pak Klaes, 3D Max, Xal, popravdě nevím z jakého týmu. To tak já nevím. Nicméně oni, i ty tři hráči z NIP nebo takhle určitě stačí k tomu, aby vyhráli zápas sami. Popravdě nevím, na co se čeká, už by se mohlo začít. Všechny se hráči se hejbe. Zopakujeme si alespoň sestavy obou týmů. Za Belgii nastoupí Zang, Monu, Shat, Monu, ne, M, a Striker. Monu tam je nahoře, ale pak je tam ještě jeden s M. Pan M, to bude pan tajemný. To je Metal. Za Turecko... To je Metal, ten M. Metal, Metal. Za Turecko nastoupí Xantares, Only, Reax, Xal a Klaj. Máme tady nožové kolo. Oba týmy zatím vyčkávají a teď už se jde do toho, začíná se řezat první kochnutí na straně Turecka. Tam byl říct od svýho. Ale Monu se do toho pustil. Monu dal už tři fragy nožem. Tři fragy, krásně. Axel bere nohy na ramena. Zkouší ještě, ale má šanci to zvrátit, má stovku. A tak teď ale nemohl trefit. No ale je to furt ta šance, všichni hráči jsou na jeden kuch. A myslím, přesně tak. Tohle by byl hodně velký fail od... Tohle vyhraje. To byla opravdu škoda. Velká škoda. Když už si to tak krásně načal, tak teď je opravdu škoda, že si jeden z belgických hráčů čupnul a tam byla Selominu. Docela podcenění od... Z Belgie? Jo. Tří hráčů z Belgie. Kteří prostě čekali, měli naběhnout ve třech, to by Xal vůbec neměl šanci. Když by se báli toho, že by se prořezali na zájem, tak šli tak nějak po jednom. Tak Belgie si vybral CT stranu, taky celkem překvapující. Vlastně spíše T-mapa. Ale pokud trénovali tu CT stranu, mají něco natrénováno, tak proč ne? Vidíme, že dva na B, jeden čeká na midu, teď už tam ale pouští první kulky, Klaj má 11 HP, důležitý nahitování, protože Klaj je už je největší rozba. A teď jsme viděli hlava. Krásné flashování od Strikera z midu. A šat ale to je přesně to, co jsem říkal. Šat se Zankem vykoupí schody, teď znovu flash, bohužel on neviděl, flash padl za něj. Ale to bylo to, co jsem říkal na začátku, než se začal hrát, tam stačí flashovat z midu, vytáhnout schody a teď krásně ještě přidává druhou hlavu. Nicméně Xantares probil náčkový plant a pokládá bombu, důležitý plant, protože získá nějaké ty penízky. Teď se tam proběhla přestřelka na midu. Každopádně, situace je teď 3v2. Belgičani jsou 3v2, Klaj má pouze 11 HP. Ale víme, že Klaj z malou HP umí rozdat pěkné hlavy. Přesně tak, teď Xantares dává první frag. Klaj mu tam pomáhá, nahitoval na dva healthy, na ačkový plant, ale Klaj minus a nakonec i Xantares umírá, Belgie si připisuje tak první kolo. No moc se chybělo. Opravdu bylo pěkné, jak Striker flashoval hned za žádku z midu, Zang a Shad vyběhli ze schodu, zabili tam jednoho hráče. Přesně tak. Turci zkouší rychlé Bčko, mají eko, nic jim nezbývá, nakonec si to rozmysleli a volkují. Ho, už to lítá dokat. Turci prozatím vyčkávají v katech. Teď už se máže a už se to našuje, ale tohle bude snadná práce pro belgický tým. Nakonec ne, Xantaresa, oni rozdávají nějaké ty hlavy. Metal se tam ale krásně stánul dvěma fragy. Vyčistil Bčko, ještě tam zbývá Only, který má 71, ale Shat se s ním poradil. Shat teď podle mě přes smoke jen tak vystřelil, ani nevěděl sám, že tam je. Teď jdeme na akul ze strany Belgie.
Měli tam plant, teď urvali dva fragy, takže penízky mají. Strany Turku. Asi se spřeřek. Vidíme, že Belgie opravdu má něco připravené, i když to jsou flashe prostě na longu, ale jde vidět, že hráči jsou domluvený. Jeden flashuje, druhý běží. Jaká ta souhra tam proběhla, přesně tak. Sál teď ale pouští kulky přes dveře na mid. Tam nahitoval strikera na 61 HP. Zatím vidíme 4 hráče na midě. Klej je sám s bombou v katech. Spíš to bude s midem. Nějaký rush midem, přesně tak. Tohle bude midem, Klej poběží s bombou přes katy. Jeden ještě hlídá schody. Tam ale nikdo není. Nevím, proč je pohled na Shada, když se střílí jinde. Přesně tak, teď autodirektor trošku zklamal, Alexander skáče ze schodu na CT a dává dva fragy. Teď nám tohle přeplo pěkně, Alexander se který... Hráčem je Shad. Který zřejmě vyhrál kolo. Přesně tak, 3-1. Tohle bude mít Shad těžké. No, pěkná hlava. Turci se toho nebojí a docela aktivně to zkouší brát. Myslím si, že ale Klej tady si pohlídá Shada. Přesně tak. Pěkné kolo, tak vidíme, že i Turci mají něco natrénované, že tohle nebylo jen tak náhodné. Tam opravdu bylo důležité, že Xantares skočil z schodu, dozad zabil dva hráče na CT. Tím vyhrál kolo. Přesně tak. To nám nutilo jít Belgičany do Eka. Mají pouze jeden flash a šli na Bčko, jeden A. Ale tam nikdo není. Tam je pouze v katech jeden z hráčů. Ty na longu dokonce umřel Metal. 5-4. Komu fandíme my? No, já bych řekl, že to je takový nestranný. Kdyby hrál Screen, tak budu fandit asi Belgii. Protože Screen patří jeden z nejoblíbenějších hráčů. A krásná hlava v podání Monula. Kalej přesto, že má káču, tak se tam chodí s Glockem. Střílí ze vším. Turci jak srovnali stav na 2-2. A Belgičani jdou opět jako, budou šetřit penízky. Nepůjdou. Tak nakonec tam nakoupili Famasy, vidíme až do nuly někoho nákup. Ale rozmýšleli se dlouho, jestli koupí nebo ne. Dva hráči na longu, jeden na Ačku implantu, dva na Bčku. Takové je rozestavení belgického týmu. Mezitím Turci jsou klasicky rozprostřední na mapě, někdo je na longu, někdo na midu, jeden hráč v katech. A v Belgičem je pěkně nacvičený ty protiflashe, viděli jsme už striker měl natáhnutý flash, teď ale Monu si všiml. Hráče v katech krásně ho hitnul. Skoro, že na mě vypojí, jinak hráč by byl určitě mrtvý. Teď ale bude nepříjemné, ječko. Je to tak. Klej je mínus, přesně tak. To bylo přímo na tkaničku. Teď Klej celkem neskušeně tam ale stál. Viděl, že to jíčko může přilítnout, už má pouze 30 HP. Teď vidíme, že Shad bude důležitý, aby zabil Xantarese. Ale ten ale vidí, přesně to je krásná lava. To bylo taky celkem zbytečné, si myslím, ukazovat se takhle. Nakonec se položil na Ačkovým plentu. Ještě Mon, Metal umřel také ve vaně a posledním hráčem je Monu. Který je sám proti dvou, tohle mi mohl dát. Vidíme, že Xel má pouze 14, ale už tam on míří. On má scoutu. Škoda, kdyby měl gunu. Přesně tak, mohlo to být ještě zajímavé, nicméně. Turci se umějí vedení 3-2. A opět tu máme Echo na straně Belgie. Čtyři hráči jdou na schody, no přesně tak. Ale nejde to aktivně. Čekají si, což je škoda, mohli to zkusit. Alexal tam míří, tohle bude nejspíš. Ještě, že mu tam přišel druhý hráč. Přál si připisuje druhý frák, uvidíme si třeba ještě další nebo ne, nakonec ne. Metal se proti duše, ale krásná lava podání strikera. Ještě tam úřaduje only z longu. To je škoda, Monu. Opět proti dvou, ale dostal z midu už od Klaje rychlopalkou. 4-2. No ale vypadalo to zajímavě to jako, ten rush midem se poved.
Zatím můžeme vidět, že Zang má 0-5. Ten určitě svým spoluhráčům nepomáhá. Oh, tak teď je škoda, metal měl trefit. To byl docela podstatný mis. Vidíme, kam nakonec hráči Turecka půjdou, zatím jsou opět různě po mapě, smokují si mid. Mají také AWPčko. Šat už čeká na logu. Myslím, že tam nikdo z tureckých hráčů nepůjde. Teď uvidíme, jestli metal zaúřaduje na bidu. Krásný frag, konečně se trefil. Ale vidím, že hráči z Turecka půjdou zase tím midem. To bude důležitý metal na midě s tím vipem. Nakonec ne. I když nakonec ne. Právě kvůli tomu AWPku se rozhodli, že to akorát zasmokují a půjdou na schody. Teď ale Rex nechal 4 HP Strikerovi. Oh my god. Nebo naopak nechal 15. On nedává metala na longu. Teď Klaj krásně dozadal Zandka. Zandka. O, teď šat. I'm show na longu. Aspoň jednoho hráče dal. Ještě může strkat No. ze 4 HP. No, ale Ale to. pozor, situace jedna na jedna, tohle by mohl dát. Reax má krásně. Pěkně strike. Zkušeně. Tam už jsem chtěl říct, šat málem pokakal kolo. Nakonec důležitou hlavu dal na ten plant. Metal si opět bude AWP. Bude s ním nejspíš na mid. Teď uvidíme. V předchozím kole. Zánke si už fragne. Nebo bude agent James Bond. A on nemá ani assist, chudák. Ani assist nemá, takže to bude pravý James Bond. A zatím je to vyrovnané, vidíme skóre 4-3. Není to nic jednoznačného. Tři hráči jsou připraveni s bombou před longem. Xantares s Klajem jsou na midě a na schodech. Spíš bude nějaká rozbíjačka na, ale tam bude hrát důležitou roli, aby Turci urvali vyvaně. Zank se mi zdá takový zmatený, nevím proč kouká na háčkový plen, když má svýho hráče. Teď ale metal dává Xala. Teď opět rychlá výměna fragu na háčku a uvidíme, co Zan. Připsal si pouze jeden frag. Ale aspoň fragl, na jeho sebevědomí určitě. Dobré. A teď je situace 1v3, teď už 1v2. Ale Reax uzavírá toto kolo opět 3. No a to donutilo jít Belgii do Eka. Vidíme, že nemají příznivou finanční situaci. Reax tam zkouší vylustřeli na midu, ale nepodařilo se mu nikoho hitnout. Mezitím ale tři Belgičani vytahují longu, vidíme, jak si s tím poradí Xantares. Teď opět autodirektor trošku zklamal. Ale šat umí dávat lavy. Oh, to. Tam to cinklo na 9 HP. A posledním hráčem je Monu, který už nabíjá na CT spawn. Tam ale Xal ho krásně uspal jak šípkovou ruženku. 6-3, Turci myslím, už vedou o 3 body. Myslím si, že Belgičani půjdou ještě do Eka, pro jistotu. No, mají to tak na famasy, ale pokud zase nechtějí prohrát a jít další kolo zase Eko, tak jdou do Eka. Každopádně já z mého pohledu tohle určitě je mapa dost. Takže zatím skoro 6-3. Nezajímá podle mě vůbec nic. Ty potřebovali Belgie dát ten čtvrtý bod. Je ten kontaktní, aby ten rozdíl ve skore už nebyl tak velký, ale Turci opět smokují a flashují mi, tato bude nejspíš vybíhačka. A nakonec něco a pomalejšího vidím. Trošku to trvá ten rush. Ale Strike je na výborné pozici s tou novou, to tady by mohl zafragovat jeden frag. První frag. Škoda. Škoda. Ale přesně jsem věděl, že ten jeden frag tam určitě padne. Přesně tak. Ale opravdu se náležáči dojdu k vám. Jsem teda čistý Bčko, Bčkový plant je tak volný. Už si můžu polovit a teď už víš, že posledním hráčem je Metal, který je na CT spawnu, krásná hlava. Druhá hlava v prohání Metala, takže si připsal nějaké ty penízky na své konto. Teď už Belgičani budou mít na plný nákup. Přesně tak.
určitě bude důležité pro Belgičani tohle kolo dát, aby se trošku se drželi. Oh, Xel tam učísnul někomu hlasy. Já trefil Monua na 40 HP. Protože ho minulo a teď víme, že Belgičani zkusili aktivně a to se jim povedlo. Urvali dva hráče Turecka, Xal teď dává Monua, Xantares dává na longu Zanka. Takže teď výměna fragu, situace je 3v3. Ještě ale Striker vytvoje horník a ty tam ale nikdo není. A zbylí dva hráči Belgie už jsou na Ačku implantu. Tam míří hráči Turecka, krásně Metal přidává další frag na své konto, to už je druhý v tomto kole. No, Xal s Onlimson longu s bombou půjdou určitě to Ačko. Tam čekáme se Shadem. Nevím, proč nás direktor zase nepřepne. A teď to ale Turci rozbíjejí, flashují, smokují. Uvidíme, co na to Metal z plentu, který si zalezl za bednu a bude koukat opravdu škvírou. Šatnu tam pomáhá první fraj, ještě si připisuje druhý. A získává pro Belgii čtvrtý bod. Šat se mi opravdu líbí, ten dala dobré hlavy. I ten Metal Striker. Zank zatím. Přesně tak. Toho jsem skoro neviděl v akci, má pouze jeden frag. Rusa se tím, že ho nemění na tom longu, protože pokaždé tam umře. Pocit se mu určitě nesedí, vymění nikam. Zatím to tak nevypadá. Přesně tak, a teď ale Belgičani opět zkusili tak trošku aktivně ještě schody. Zkoušeli se nám udlat věžičku a koukat do spodních kat, to jim málo vyšlo, tam těsně minuli. Ale mezi tím Striker a Monu vytáhli horníka, ty zjistili, že je to clear a Striker se tak může stáhnout. Jak kdyby nás Zank vyslyšel, vidíme ho na schodech teďkon. My jsme jejich trenéři, my jsme vám to ještě neřekli. Zank je vlastně úplně puštěný. Kouká tam ale Metal, sáčkuje plentu, by měl zafragovat, tomu minul, uvidíme, jestli přidá nějaký frag, krásná lava v porání Metala, uvidíme, jestli přidá další frag, nakonec ne, jak se s ním poradil, situace je teď 4v3 v porání Turecka. Každopádně tohle měly být dva easy fragy pro Metala. Zank konečně zafragoval, trošku potření. Ze strany reakce, Striker dává na midu Klay a posledními hráči jsou Xala, on má dvě HP. Ty proskočil. Na long, Xel s AVPčkem a tohle budou mít CTčka těžké. Only mu ji tam trošku poslal. Teď zahlásil Xelovi, že posledním hráčem je Zank a že je na schodech. Ten už je minus 8-4. Proč škoda, tam jeden z tureckých hráčů měl pouze 2 HP. Krom oba dva hráče měli AWP, měli dobré pozice. Přesně tak, tam Only poslal krásnou hlavu na CT. Vidíme znovu vysazování na schody. Dvou hráčů, kteří to tají, zbytek je na Ačku. Xal dává první frag. Zajíc se tam vyhazoval, ale trvalo to příliš dlouho, teď už Turci jsou nablízko a dávají první frag. Vidíme, jestli sam přidají ještě další šat, opět hlava, ten hraje opravdu výborně. Posledním načem Striker, který je na Ačku impletu, aby mohl někoho urvat svým USPčkem, dával aspoň jednou hráče. Belgie se připsala dva fragy, alespoň něco. Skoro je tedy 9-4, pro ani Turecka. Nahoře můžete vidět pod skorem ukazatel, za kolik mají nakoupeno teroristi a policisté. 24 100 na straně CT, 25 750 na straně T. Teď uvidíme, jestli Monu zafraguje na bečku. Teď jsem otočil trošku nešikovně, na šestí dává hlavu Klayovi. Ale teď ani nevím, kde Striker přišel k 10 HP. Konec Monu si přidal, připisuje druhý frag. Připiš, to bylo hýčko. Škoda, že Monu nepokryl Striker dřív. Striker mohl přežít. Metal má pěkný skin. Na svou M4. No, Turci se přesouvají na schody. Ještě teď Xal kouká na Metal, ale tam už proskočil Metal na CT spawn. Tohle podle mě budou určitě schody. Xal ještě hlídá záda sávkem. No, ale to Ačko není úplně kryté. Tam mají cestu volnou na Ačko. Teď Zank by mě dá frag do zahrpe. Důležitě, pěkně. Teď už je jasné, že zbylí hráči jsou na Ačku, když se tam smoukovalo. Pouštěli tam nějaké kulky. Teď si to vyšlo 2. Teď by hlavně měli, ale počkat na sebe, nevím proč tam chodí teď po jednom. Teď znovu šat na tom longu se snaží aimy. Nakonec ale urval hlavu tomu zadnímu. Zabili hráče, než původně chtěl.
Přesně tak. Ale viděli jsme už podruhé od Chada nejistou situaci. Ti pistolky mu jdou daleko lépe, bych řekl. No, on byl opravdu tam dva hráče. Nemohl zabít dozad. No nakonec je to pátý bod pro Belgii a máme tady poslední kolo první poloviny zápasu. Stav je 9-5 pro Turecko, nic příznivého si myslím. 9-5 není moc dobré, uvidíme co na to Belgie, která půjde za té stranou za chvíli. Turci nejspíš budou opět dělené Ačko, 3 přes long, 2 přes chody, uvidíme jak se tam bude vyvíjet u double doorů, protože tam je jeden z hráčů Belgie. Striker, je to striker. A opět flashování, smokování v podání Turecka, teď to bude vybíjet Santaras a krásně, jako by o strikerovi věděl, je to klasická pozička, jak se tam podíval, ale krásně mu poslal hlavou. Uvidíme co šat, oh, ten skill dá. Škoda, kdyby šat počkal, tak ty hráči by mu na long šli, protože vidíme, že tohle je Ačko. Tady tři hráči běží s bombou v long, to je 100% Ačko, a tam je tam to ale dva hráči, Belgie, Zang a Metal. Trošku zajímavé rozestavení Belgičanů, teda Turecka teď. Zang první hlava, oh. Myslím si, že Zang teď. Oh, what the... Tak už jsem myslel, Rajš tam pustil opravdu festival. Škoda, tohle Zang klidně mu v pohodě dal. A stav 10-5. Myslím si, že pistulkové kolo, pokud vyjde Belgičanům, tak jsou zpět v zápase. Přesně tak. Stream jde v pohodě, takže to leglo opravdu jenom tobě. Nebo alespoň mě to jde v pořádku na druhém monitoru. Tak uvidíme co Belgičani, ty se rozhodli zatím rychlejší long. Jeden čeká na té sponu. Ale na longu čekají dva Turci, teď se tam flashuje, Belgičani nevidí, ale už to tam pouští, kulky dávají první frak, druhý frak a otevírají si tak Ačkový plen, kam už spěchá jeden z tureckých hráčů, který tam může ještě dělat neplechů. To Ksal je pod plen, ten teď tam vybírá první ravu, ještě zkoušel přijat další, ale Šat si s ním poradil, Metal dává frak a přijím, hráče mi kolají, oh, krásně, Monu uspal Kláje ve skoku. Kraj tam opravdu komicky skáká na ten plant. A tak zkusil to. Neměl se ztratit. Ale Belgičani získali důležitý šestý bod, ten kontaktní. Ty by měli vyhrát ještě při nejmenším dvě kola následující, protože Turci by měli teko. Teď ale Kraj krásně hečko. Přesně tak, 43 AP. Je to přesně to, co jsem říkal, to první kolo bylo určitě důležité pro Belgii. Si asi můžou dotáhnout na rozdíl dvou kol. Předpokládáme to, že to bude 10-8. Už opravdu oh. Turci nedostají nějaké nepříjemné hlavy. Tracker to tam a Himmeldoka nakonec urval reakce, jo. Zang si smokuje, plant pokládá, získá tak nějaký penízky pro svůj tým. Teď uvidíme co Monu, ten tam na schodech dává první frag, druhý frag, ještě mu tam jde poslední hráč, ale s tím mu pomohl striker. Belgičani si tak připisují sedmý bod. Rozdíl už je pouze 3 bodů. 10-7 pro Turecko prozatím. Určitě je důležité, že Belgičani nepřišli ani o jednu zbraň. Další finance navíc. Nemusí zbytečně nakupovat. Přesně tak. Metal už má AWP. Myslím si, že... Oh, oh. Teď je ale pěkné, ty dostal. Krásně. Rex. No, pěkný prostřelování. Chtěl jsem říct, že Belgičani si myslí, že na Turci nakoupili, vidíme, že všichni koupili AKčka, je tady jenom jeden Galil. Přitom měli MP7. Tak nechtěli nic podcenit, raději si koupili ty AKčka. Teď tam Klájovi přilítl granát na 65 HP. Tak mohlo se to čekat, protože hodně tým nakupuje třetí kolo už. Přesně tak, v dnešní době už je to téměř raritou. Teda rutinou. A jde vidět ze stylu hry Belgičanů, že si opravdu myslí, že mají baj, teď už zjistili, že ne. Byla to opatrná hra. Byla to opatrná hra. Matrash to tačí na B, kde už nikdo není. Je tam totiž belgický hráč, který to už prošel, vyčistil a tady dokonce tři hráči Turecka stojí na B.
Sáta má 12, on prostě stačí jenom ho hitnout, to je po něm. Dva hráči jdou přes katy, tam narazí na zanka, který by mohl potragovat. A, velmi rychlé kolo. Tam přes ty katy, nevím, jestli se vyplatí jít, přece jenom je to jenom jeden východ. Zatímco, když jdete z před B, tak můžete jít oknem nebo dveřma. A když si to vyběhne ve třech lidech, tak by to mohlo být účinnější, než jít ve dvou kata, jeden před B. Xel má VPčko. Teď ho to málem lízlo. A míří na mid, vidíme, jestli mu tam půjde Xal nebo ne. Teda metal jsem ti říct. No, pokud toto kolo dají Belgičani, tak by se měli dotáhnout na remízu. Pak by nás servovalo jako ze strany Turků. Přesně tak, Striker už si smoukuje mid a opět kouká na tu pozičku, kam chodil v předchozí straně Striker. Zatím vidíme Zanka už na blízko na svodech. Myslím si, že jeho spoluhráče budou následovat, bude to Ačko. A to bude nepříjemné, tam čekají tři hráči. Rozdělení na třech pozicích. No, tam je jeden pod plentem, ale Xal ale dává teď důležitý frag, zastavilo to ten útok Belgie, nicméně Striker tam ještě flashe, tak uvidíme, jestli to hráči nakonec půjdou nebo ne, ale vidíme, že dva už se přesouvají do kat. Teď tam Reax krásně vytáh, double hurry, nebál se toho. Klaj přidává taky frag, Reax umírá na tom midu. Metal si poradím s Klajem na B, takže teď opět rychlá výměna fragu na obou stranách a situace je tak 3v2 v porovnání Turecka. Vím, že Striker má pouze 11 HP, tam teď nejspíš dostane možná i nějakou tu díru. Přesně tak. Nejsem větma, ale kdybyste chtěli si vsadit, tak mi napište, já vám poradím. Nevěřte mu. Nevěřte mi kvůli němu 4 tikety. S tím hráčem Meta, který má VPčku, uvidíme, jestli tam přidá nějaký frag. Na Bčku teď krásně dává Onlyho, ty chtěl mu nestih, už je konec. No je to škoda, Turkové získali kolo. Aspoň to ale to ale kuřistě, myslím, že Belgičani na 100% dokoupí. Ty finance tam ještě jsou. Přesně tak. Víš, teď už moc ne. Pokud chtějí přemýšlet Belgičani nad výhrou, tak musí vydat toto kolo. Protože jak prohrají, tak Turci by šli proti Eku, že jo? Získali by 13. bod a už by to bylo takové všelijaké. Samo jak my rádi říkáme, další důležité kolo. První důležité kolo v tomhle zápase tady. No zatím je to vyčkávaná, Belgie nechce nic urychlit. Nemůže Striker čekat za sudem na té spawnu, jestli někdo nevytáhne long. Ale tam Only si to bude zvany. Taky zbytečně nevytahuje. Kdybychom řekli o Strikerovi, že to kryje pasivně, tak to by bylo slabé slovo, tohle bylo hodně pasivní. Myslím si, že kdyby tam byl ještě nějaký sus dál, tak se schová za něj. Ale pojďme se podívat na tuhle situaci. Belgičani vyběhli mi, teď se jim to ale vyplatilo. Otevřeli Bčko, vyčistili ho, položí si. A situace je teď 4v2. Tam opět rychle padly všechny fragy. Já myslím, že tohle ani nepůjdou. Turci, a jdeš? No, to se nechce stahovat, krásná nová. Ale Stanek na výborné pozici, teda oba dva hráči by se dá, je to tak. A první kolo, první důležité kolo si připisují tady Belgičani. Turci by půjdou na 100% do EK, takže to nebude nejspíš další kolo pro Belgičany. Jíme tam na straně Turecka pouze jeden flash a teď krásně Metal hitnul reakce, ten opravdu umí hitovat. Mezitím ale jeho spoluhráči rozvíjají Bčko, uvidíme, jestli se jim to vyplatí nebo ne, Reax tam umírá v dveřích, Klaj také. Bčko je čisté. On... Turečtí hráči neměli s pistolkama žádnou šanci. Přesně tak. Teď tam padl jeden team kill. Vidíme Zandka. Má sice už 9, no už. No to, že měl 1.12, tak má 9.15, ale z těch 9 fragů bych řekl, že má takových 6-7 pouze eko. Takže pokud mají Turci nákup, tak moc nefraguje.
Ale pojďme se podívat na Bčko, protože tam to vypadá na rychlý rush, je to tak a Klyde už tam úřaduje první frak, druhý frak poraní Klyde, Reax mu tam dopomáhá, uvidíme, jestli se s ním Striker poradil, ale zbylí hráči Turecka už stáli před B, už tam jsou ve dvou, už to flashují. To bude hodně těžké pro první challenge tohle. Ale je to 2v3, tam se dá uhrát situace, ale možná bude důležitější, aby to zbytečně Turci ty nevytahovali. No, no teď... a je to tady, chodí po jednom a situace je zrazu 2v1. Ale Belgičan mi opravdu málo HP a teď Xantares bude vybíhat. Oh. Tak teď se nepochopil, tohle musel slyšet, že to pokládá vpravo. Xantares by sluchal tak asi. Možná má prohozený levý za pravý. Asi jo. Přesně to tak vypadalo. Každopádně viděli jsme tam Klyde, který poslal dva pěkné fragy do smoku. Vypadalo to jak... Prostě přímo do nich střílal. Jak to z jeho pohledu vypadá lehce, pak když hraju já, střílím do smoku, akorát si ublížím já, ne soupeřovi. A pojďme se vrátit do zápasu, zatím stav 11-11, Turci mají jako, jsou vyběžení na midě. Xantares tam pěkně plácnul, ne? Xantares tam tichou smrt, na metal. Na mentála. Chtěl jsem říct na mentála. Mental Metal mu tam poděkoval za tu hlavu. Každopádně metal, s Metalem jsem hrál pár mixů. Musím říct, že Mental to není. Turci měli jako, ale dokázali urvat dva hráče z Belgie. Reax už tam má gun, takže nejspíš to půjdou zkusit. Klyde už tam vybíjá lonka, ale umírá. Jedna V3 možná by bylo lepší, kdyby to Reax savenul. Čeká na schodech, uvidíme, jestli to půjde, nakonec to zkouší, ale... Já nevím, proč se Reax ukazuje, tohle mu v pohodě se mnou, teď ho Striker zabije dozad, to je... 100%. Přesně tak. No, Belgie otáčí stav, už vyhrává 12-11. Řekl bych, že důležitě kvůli číslo 2. No, Belgičani to mají dobrou finanční situaci docela. Tam Striker má 8,5. Metal 9,7. Vidím nějaký rychlý long. Šatuše. No, long rychle. Oh, oh. What? Krásná hlava pro Ničela. Ty tam ještě flashuje, ale teď nejspíš flashnuli svého spoluhráče. Ty Xantares. A nakonec Xantares bere nohy na ramena. Přesně jsem to zvědět, že bere nohy na ramena a utíká. Striker poje sám přes chody, zbylí tři hráče půjdu přes long. Bylo těsný u těch double doorů. Krásná flashovačka v podání tureckého, chtěl jsem říct belgického týmu. Zank otevírá háčkový plant, ale teď Xantares a Klyde si připisují také fragy 2v2. Teď... Oh, krásně. Děkuji. Pěkný reflex. A nakonec Turci dokázali zvítězit v tomto kole. 12-12. Takže na důležitá kolo 1-1. Že to je kolo odvráceno. A vidíme, přestože Turci vyhráli to kolo, tak ty finance u nich jsou opravdu nízké. Museli se tam dropovat. Opravdu mají málo peněz. Belgičani jdou opět. Dělené Ačko, Bčko. Čeká se, co se urvené. Turci už vytahují pomalu schody, jsou tam ve dvou, jsou tam nad sebou, aby si pomohli. Šet kouká na lonku, ale tam nikdo není, tam to nejspíš bere Xal z Ačkového plentu. Přesně tak. Ohoho. Pěkně Zank. Ty Zank. On se nakonec chytil a dává důležité fragy. Vypadá to, že půjdu přes mid hráči Belgie, je to tak? Přesně tak. Přesně takhle to dělali Turci. První polovině zápasu, teď to zkouší Belgičani a vidíme, že Striker se přesouvá na Besk. Tak znovu důležitý frag. Otevřel Bčko, vyčistil ho. Monu teď ještě pouští za 30. Co si s ním sice poradil. Metal dává Xantaresu a posledním hráčem Xal, ten by měl ušetřit. Má AVPčko, drahá záležitost. Ale vidíme, že... Zase tam... Ale jde to, nevím proč. Přitom, když prohraje, tak... Bude muset Turecko jít jako. No, už jsem myslel, Striker tam kočíroval.
No, a Turci prodajka. Tady opravdu nemají žádné peníze. Ale jako se dá vyhrát. Uvidíme, co předvedou Turci. No, zatím měli 3 nebo 4 eka. Dali maximálně 2 fragy. Myslím si, že tohle si Belgičani pohlídají. Vidíme Strikera, který má 28 fragů. Striker tuším hraje místo Scream a minulý zápas nehrál. A myslím si, že Skvěle ho zastoupil. tímhle zápasem si zajistí místo i pro další zápasy. Metal dává reakce, Striker dává Unliho na schody. Striker tam dostal pěknou hlavu. Tohle ale už bude kolo pro Belgičany, vidíme, že poslední hráčem opět psal. Zkoušel naslepo vybíhat Bčko, ale se mu nevyplatilo. Clean and easy, 14-12 vede Belgie. A vidíme Belgie, Turecko i tak nemá tolik peněz, jsou tam 3 famasy. 3 famasy, přesně tak. Všechno hraje do kary Belgie. Snad 4 díkoje. Ne, flashe. Nebo to jsou díkoje? Jsou to díkoje, ne? Pouze 3 flashe. To se docela divím, že 4 díkoje. A on už má pouze 20. Už ani to ne. Výměna fragu na longu. A bomba probíhá přes té spawn do kat. Ale teď Klaj zauřaduje na vidu, přesně tak, a ví ještě o jednom hráči z Belgie. Vidíme, co na tom monu. Oh, tak to bylo těsný. Ale nechápu, že ani nehit Klajo. Vidíme, že Klaj má 100 HP. Nevím, jestli si nekoupil někde lékárničku, ale Turci odvrátili 15. bod Belgičanů. No, tohle by ještě... Já si musím zavřít okno, protože mi prší na záda. Ještě to bude zajímavé. Každopádně za remízu bych se nezlobil, sadil jsem si na hotovo na remízu. Ty virtuální penízky tam. Víme, že Joffa už psal v chatu 15-15 či jak. Takže možná, že i on se... Tak, rozjedím opatrné kolo, zatím situace 5v5 stále, čeká se, až se urve první frak. Jde to nechce pocenit, teď už to jsou opravdu důležitá kola. Pro nás jsou všechny důležitá kola, dejme tomu. Belgičani jdou midem, tam Alexantares bude úřadovat s Klájem, si myslím. Krásně, Shadow tam nacinkal na 10, ale... A ještě jsou dva hráči na B, tohle by měli Belgičani stáno na Ačko, nevím, kdo sám ještě poušil, tím idem nakonec to stáhl. A vidíme, že i bomba už drhá na mid a půjde na schody. Tam je Only se svým spoluhráčem. S Xalem, který má opět AWPčko, ale mí. Oba dva hráči na longu střílí po hráči na schodech. Oh. Mental by tam měl jít dozad a zabít hráče. To je metal, ty mental. Já jsem řekl metal. Ale Clyde teď ještě může zavařit, je tam šikovně schovaný pod plentem a dá. Přesně jak dává Zanka, uvidíme. Clyde je opravdu, Clyde je opravdu sebevědomý, nechybí, ten si tam skáče jak chce. 14-14. Belgičani mají na nákup, mají na nákup. A budou mít i na další kolo. No, teď už ne. Jsem koupil až do nuly skoro. Každopádně vidím ke konci zápasu, že se už blíží náš jednost ke stovce. Bohužel není to takový jako na Slovensku nebo na českou reprezentaci. A tak dalo se to očekávat ještě k tomu sobota. My jsme rádi za těch 87 lidí, co právě sleduje toto utkání, že alespoň nekomentujeme sami pro sebe. Za to jsme rozhodně vděční. A Belgie opět se přesouvá na ten mid, na schody. Uvidíme, co nakonec půjdou, vypadá to spíš na ty schody. No nevím, jestli to bude dobrá varianta, protože už tam jeden z tureckých hráčů vytáhl long a zjistil, že na long nikdo jít nemůže. No, je to tím díře, on lipre metal to tam hlídá, dobře. Jo jo, tak to jsem se teď překouk, já myslím, že už to vytáhl před. A metal má pouze deal, tak? Půjde znovu ten long dozad, teď se mi to seklo.
Taxi Tohle Girls. bylo ale GeoTV lag, bohužel. Každopádně, Turci si připsali 15. bod a Belgičani nemají moc peněz na nákup, takže to budou Galily, přesně tak. Bohužel jsme neviděli asi nejpodstatnější kolo, tohoto nejdůležitější. zápasu. Tak GoTV se vždycky lagne, protože zápas skončil a GoTV má opoždění minutu a půl a seklo se nám to. Mezitím Only jak Santares aktivně jdou na long. Zastrašili tam hráči z Belgie, kteří tak stáhli na mid. Jeden z hráčů Belgie čeká v katech, druhý už tam za ním pomalu jde. Tohle vypadá spíše pro kolo na stranu Turecka. Klaješ vzal na VPčko, to docela koukám. Sandras má připravený flash na midu, kdyby náhodou Belgičani vybíhali mi, to se ale nestane. Ti jsou takový zatím zmatení, sice mají čas, ale jsou tak různě po mapě. Já bych řekl, že tohle bude midem a Bčko, dělený B přes mid. Je to tak, už tam lítá. Ale to jim zatím nevyšlo snad, nebo jednou. Vyšlo jim to právě při tím výborně. Teď no ale vidíme, že tam už jsou... Oh, Zhang, ty důležitý dva fragy, uvidíme, jestli přijáší další, ne. Ksal se s ním poradil a dva hráči Turecka jdou před teď Klaj, tam zastavil rush Belgičanů a uzavírá nejspíš taky toto kolo. Ne, nakonec to uzavřel Only. 16-14, Turci vyhrávají těsným rozdílem. Nakonec to bylo velmi zajímavé utkání. Čekal jsem, že to bude teda trošku jednoznačnější, nakonec ne. V podstatě, jaké zápasy jsme streamovali, tak vždycky to bylo takhle vyrovnané, buď remíza, nebo fakt rozhodoval pár posledních bodů. To je pravda. Byli jsme u dvou remíz, u prohry 16-14, u dvou proher 16-13. Teď 16-14, takže opravdu zatím všechno napínavý jak šandy. Tady děkujeme za podporu, že se vám líbí naše streamy. Snažíme se pro to něco dělat. Ať trošku jině, máme streamy na naší scéně. Po zápasu rozhovor. Že bychom pošprechtili belgický nebo turecký, myslím si, že žádný Allah Akbar dneska nebude. Alejkum salam. Že bychom se moc nedomluvili. Každopádně my vám poděkujeme za sledování dnešního streamu, za dnešní sledování komentovaného zápasu. Sledovali jste zápas Belgie, Turecko vyhralo 16-14. My se vám přihlásíme opět za pár dní, kdy bude hrát nejspíš česká nebo slovenská reprezentace. Přijďte se na Facebook, komentované zápasy, v CSGO, tam píšeme veškeré informace. To je ode mě vše, mějte se krásně, mějte se fanfárově jak František z kouzelné školky. A teď předám slovo Samuanovi, který vám ještě na závěr pustí naše intro. Tak ode mě to taky vše a loučím se s vámi.